Toto je zkrácený podcast k asi 30-minutovému podcastu hlavnímu o tom, co se dělo a co se děje na Švýcárně, o její historii, minulosti i současnosti. Hlavní budova Švýcárna byla postavena Lichtensteiny, pravděpodobně někdy v roku 1803 až 1809. A Lichtensteinům byla vyvlastněna někdy okolo roku 1950. Později měla mnoho různých majitelů, ale nikdo se nestaral o její rekonstrukci, údržbu a podobně. Před rokem 1989 spadla do majetku Fondu dětí a mládeže a ten byl postupně rozkrádaný. Přibližně z 3 miliard, které v roce 2000 tam byly, tak mezi dětské organizace šlo asi přibližně 1/3. V roce 2000 jsem byl požádán tehdejším vedením hnutí Brontosaurus, jestli bych zpracoval projekt na získání tohoto objektu. Byl o něj velký zájem a trvalo to asi 6 let, než se nám zadařilo ho získat. V průběhu toho jsem ještě s kolegyní upozornil otevřeným dopisem, který šel do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky na toto rozkrádání a vypočítával jsem tam i, kolik toho zůstává a kolik toho postupně pomizlo. V roce 2006 po dlouhých tahanicích se nám tedy podařilo Švýcárnu získat a tehdy jsem byl požádán vedením hnutí Brontosaurus, protože Švýcárna byla zadlužená, byla ve velmi špatném stavu, v podstatě je stála jedna jediná budova, do které zatékalo, byla úplně v havarijním stavu. A tehdy hnutí Brontosaurus řeklo, že nemá na to personálně, finančně čas, aby se o tento areál staralo, tak jestli bych ho přímo nechal převést na základní článek hnutí Brontosaurus Modrý kámen. Toto se i stalo. A tehdy byla účetní hodnota areálu Švýcárny něco okolo 300 000 korun českých. Byla opravdu v zuboženém stavu. Protékalo hlavní budovou od střechy až do přízemí. Dnes je cena areálu něco okolo 30 milionů korun. Ze začátku se musel tento objekt odlužit, a protože jsme ji nemohli ani zastavit u nějaké banky a vzít si půjčku, nebylo ji jak provozovat, takže jsem použil prostředky, které jsem měl vlastní nebo jsem si vypůjčil od rodiny. Takže ze začátku na odlužení a zprovoznění Švýcárny a základní rekonstrukce šly soukromé peníze. V roku 2008 se mi podařilo získat na první projekt peníze na opravu střechy. V té době se i objevil člověk, který je v současnosti i radním základního článku, Erik Wolf, a je stavební inženýr a dělá stavební dozor nad rekonstrukcí Švýcárny. Postupně jsme opravili celkově 5 budov a z ministerstva školství na projekty, které jsem napsal i realizoval, a hlavně od ministerstva školství jsme získali prostředky a celkově z dotací jsme získali nějakých 7,5 až 8,5 milionů korun. Protože se nedala Švýcárna ze začátku příliš pronajímat a provozovat, tak prostředky šly ještě další ze soukromých peněz, aby jsme dofinancovali jak ty projekty, tak další údržbu. Takže orientačně šlo do Švýcárny přibližně okolo 500 000 korun ročně ze soukromých peněz a časem další peníze z ekologického volnočasového centra Švýcárna. Tohleto obecně prospěšnou společnost jsme založili, abychom oddělili ty části činností, které jsou vhodné pro hnutí Brontosaurus a které na popud ústředí hnutí Brontosaurus nejsou příliš tak vhodné. To znamená například team buildingy pro firmy, svatby nebo některé typy našich akcí seberozvojových. Snažíme se, aby příjmy obou dvou organizací byly přibližně stejné, s tím, že základní článek hnutí Brontosaurus Modrý kámen provozuje Švýcárnu přibližně 7 měsíců
a 5 měsíců ji převážně provozuje EVC Švýcárna. Jak v Modrém kameni jsem předsedou, tak v EVC Švýcárna jsem ředitelem zdarma. Je to z toho důvodu, aby co nejvíc prostředků zůstávalo na provoz, zaměstnance, opravy a podobně. A v EVC Švýcárna děláme s kamarády spoustu práce úplně zdarma. Od roku 2008 do současnosti na akcích v areálu EVC Švýcárna prošlo asi kolem 30 000 lidí a v podstatě většinu činnosti děláme bez téměř podpory ústředí hnutí Brontosaurus. Prostředky, které pokud si požádáme na provoz, tak dělají přibližně 10 000 korun, to znamená od 10-15 tisíc po 70-80 tisíc ročně, což je tak 1% na provoz tohoto areálu. Do roku 2006 Fond dětí a mládeže v Jihomoravském kraji přidělil několik desítek objektů neziskovým organizacím a pokud je mi známo, tak jsme jeden ze 2 fungujících objektů do současnosti. A Modrý kámen z velké části jede pořád podle projektu, který byl v tom roce 2000 podaný a přitom už dávno na ně nejsme vázáni. V posledních letech jsme již hnutím Brontosaurus odříznutí od investičních dotací a když jsme přibližně před 3 roky chtěli požádat o projekt s dotací až do výše 10 milionů korun, tak nám výkonný výbor hnutí Brontosaurus řekl, že nám ho nedoporučí a že nebude podaný. Předtím se při podávání investičních dotací stávalo, že jsme byli dáváni na poslední místo v jednotlivých objektech hnutí Brontosaurus. Už minimálně 8 let se snažíme z hnutí Brontosaurus odejít, protože víme, že za těchto podmínek se nedá takovéto centrum pod hnutím Brontosaurus provozovat. Dále jsme u provozu areálu omezení tím, že jsme památkový objekt v HKO, Moravský kraj. Blízko nás jsou zdroje pitné vody pro Adamov a okolí. Jsme méně než 50 metrů od hranice lesa a tak dále a tak dále. Takže areál minulosti až do současnosti jel na 1/4 až 1/3 možného výkonu, který by tam mohl být. V posledních měsících nám výkonný výbor hnutí Brontosaurus zakázal činnost kvůli vodoprávnímu povolení, který teď nemáme na čističku odpadních vod. My tuto věc řešíme, ale není možno vyřešit během 1 až 2 měsíců, jak by si to představoval výkonný výbor. A také nikdo se nebyl u nás podívat, nebo nikdo se nás ani předem nezeptal, než nám zakázali činnost, protože my na areálu máme funkční, dokonce se zkouškou na těsnost, jímku na odpadní vodu, do které jsme schopni v případě nečinnosti nebo zatížení čističky odpadních vod tyto odpady jímat, které se potom dají vyvést fekálním vozem. V březnu 2024 vypadalo, že nám svítá naděje a že ústředí potažmo kontrolní revizní komise, její předseda, se začíná zajímat, jak nám pomoci. A vypadalo, že opravdu nám chce z této nelehké pozice pomoci, ale jak se později ukázalo, opak byl pravdou a cokoliv se mu sdělil, bylo překrouceno a použité proti mně a organizaci. A 3 dny po mém odletu do Ekvádoru bylo na e-mail zasláno všem organizacím, že na valné hromadě se bude jednat o mém vyhození z hnutí Brontosaurus a likvidaci naší organizace a tím v podstatě i našeho majetku. Přitom my již dávno chceme z organizaci odejít z hnutí Brontosaurus, ale ne formou likvidace, ale formou odluky, tak jak například bude činěno s regionálním centrem Jeseník. A chceme udělat vše proto, aby při našem odchodu nepadly žádné naše závazky na hnutí Brontosaurus
A to ani finanční z dobíhajících projektů, kde jsme získali investiční dotace na opravy švýcárny. Pokud byste chtěli bližší informace, ty jsou zveřejněny v podcastu, který má asi 30 minut a budu ho zasílat na Hnutí Brontosaurus. Děkuji za to, že jste se podívali i na druhou stranu mince. Robi z Ekvádoru.